okej. To nechci. To si ten Danny. Ty vole morde. Ty vole Zilean. Co hraju? Jako máme master i Tarik, no teoreticky můžu vzít Tarika. No to raději ne. Já jsem teda nejhorší zelá na západě, ale já z těch čempů neumím nic, kromě Alistara. To budu stavět, Dany. Bej, co jsem udělal? To vyjde. Ježiši, co se stalo? Já jsem propás. Mě se svepnul čempion out of nowhere. Ty ses prostě stavl na Elise a prostě skončil se Tarikem. Tak máme toho Tarika přeci jenom nakonec. Kámo, vodky, co jsi to zas proved? Kámo, ale čumte na jejich týpkom, ty oni jsou úplně prdeli proti nástroji. Máme mástry, Tarik, ty vole, to je hotovo tohle. Ale já jsem nasraný, já jsem ještě na Tarika. Počkej, ukáž. Nice, tobě to dává speedy. Já jsem rychlost. Počkej, tady. Já jsem rychlá. Je random. Dává slow. Dám cooldowny. Nice, už tu tam bombuju. Tady se flashnu. Tady dlouhý cooldowny. Musel ti to dát miníky, no. Když basica to půjdeš, jak si bude soubě, no. Funguje to. Okej, okay, nice. Nice, dobrá práce. Pozor, Twitch. Amanu. Oni za to tady držím. Utíkej. Počkej, ty vole, běhám s bombou. Tyhle, to jsou mechaniky u Zileana. To lzí fakt napsal. Ještě podkus do toho posl... Jsem čekal, že teda jsi větší. Máš tam chybu. A tady by se hodila jedna půjčka. Máš tam nějak málo? No jo, já to vidím. No jo. Mohl koupit lepší monitor, ne, že ne? Klikni na to. Vážíš si svýho soukromí. Možná ti je to fuk, ale kdyby náhodou ne, tak zvaž NordVPN. Každý přece nemusí vědět, co jí posíláš po nocích. Použij tenhle kód na tomhle odkaze a získej slevu až 71%. Máme tady paralen. Au. Já mu dám slovo a raději umřu. Ono jsem si měl rád speedy utíct. Já tady ho blu. Nice, good job. A, to jo? Okej, máslo. Dám ti bombu na hlavu. Mám tam flash na něj a jde ti kill. Ty vole, mama, tady mi no. Počkej, my jdeme in. No jo, Dive. Jim tady Yuma ani nehraje. Okej, okay, nice. Huuu, to je healu, ty vole. Yuma je prostě out, jako. Akorát na někom, ne? No, ona se nevěděl, to není tady. Okej, pozor, ta zája. A, mě trefili, pomoc. Ten tak kill. Oh, já to posral! Jo, mi už je zpátky. Tě nemůže být. Ne, kdo spal mě? Okej. Hej, já jsem uklik! Já jsem doučko na Tarika, jejda! Já tak nevadí, já tady prostě. Pustím raději toho Kubu hrát, vole. Tak to řekni rovno, že mě nenávidíš. Se toho takhle nebojíš. To je ono. Okay, nice. Good fucking job. To byl plán od začátku, tvářit si, že chceš hrát něco sofistikovaného, abys nebyl za trapáka a pak to switchneš za Tarika. To plánovaný. To jsme měli zkusit na hře ve subě. Dali je to říkat, máme zkusit. To mi to vyšlo. Já mám účko.
To nemá counterplay, bitchem. Jak oni nemůžou nic, oni nemají žádný CC, že jo? Že to oh, kurva. Portály byla ta nejlepší věc, co Riot přidal na RMky. Nejlepší portály to nejlepší, no. Nejlepší, že udělali tady ty věže, jak byli spadlí, a nebo? O, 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 pojď do tíky! Ty jsi měl hrát Ultimate Hunter. Já hraju. A stavím Malignance. Aha. Na mám tě. Aleš. Ne. Na nám veme vejvu asi, trouba. Nedá nic. Jo, Vůčko, chcete je rozběhnout? Jo, já bych je rozběh. Tak jdem na to. Okej. Okay. Vypadá nebezpečně. Já se nestihnu ani dostat, vole, na tebe, ale. No já jsem nedostal tady Vůčko, vidíš. On nedostal moje Vůčko. To fakt? Musíš mít na něm tu... No, já jsem měl, ne? Jaký připínák? Já jsem z toho možná vyběhl. Ty fakt si víš, co chceš? Ty z toho nejde vyběhnout, musí to být na tobě, nebo musíš být v okruhu toho člověka, jak chceme taková ta kruh. Já jsem z toho možná vyběhl, no. Just, to máme tady problém. Já jsem právě byl sám jako překvapený z toho. Je, já troluju, ale to nevadí. Machadenek. Chce mi to trolovat. Okej, mám účko za 15. Já jsem to koupil! Můžeš. Ne, za pět, Kučko, jo? Nezebni tam hned, prosím tě. Dobře. Vypadalo to, že za autotropu dostám. Dva Učka. Kutím. Dej nice. Tutoriálek, dobrá práce, týme, dobrá práce. Aha, tady nás mlátí celou dobu kartu z vole. Easy. Naprostá ignorace tady, speedrun. Davide, tak to už doklepeš, to je to ten support maraton. Je to finále. To byl nejlepší misplay na světě, ty vole. To už je finále? Počkej, vy jste odehráli dvě hry s Kubou? Jednu. No, jsme ve finále. To bylo nějaký aha. Rychlý, jak s tebou, Petře. Aha, tak dík. Fiddle má nerfnutý damage, tady koukám. Počkej, tak tam to vezmu toho Malphite, ne, ale... Full AP Malphite? Bomba? No jasně, tak to je absolutní škoda to tam nechat ležet, takhle jako. Děkuju. Nevím, jestli Harvest teda beru, nebo co beru. Jasný, to je hotový tohle, ty vole, to je vyřešený už. Počkej, co já ale hraju? Ty jdeš AP Malphite. No jasně. Ty vole, tak proto ležíš, nevím. Dobrý, peel. Nice, dobrá práce týme, dobrá práce. Pozor, Akali. Tagnul se mi. Nice. Tam kolečko, jde do mě, hajzl. Hajzl. Dobrý. Pěkný shot calling. Za 40 máme paralen zadní. Bachali. Peel. Ah, fuck. Kolik ti dala? Dostala mě. To je fajtíte vy, Maguři. Akali má 6. Dobrý, já tady držím. Ale jdu. Woo! Jedem, vole! Nice. Chobotnička. Okay. Minus. Okay. Já jsem ruler. Dobrá práce. Clean. Ty jsi ruler? No. Jak u toho Štěpánko stíháš psa do chatu, to je neuvěřitelný. Women. Ty se nesoustředíš? Mám vždycky ruleš ty. Já jsem tak. Ty vole mu naběhne ten, ne? Bone plating, se snad dělá prdel, týpek. Já nevím, jak jsem mu zaparoval. Vy dostal ten hosting od Herdina, protože jsem zrovna vole piknul Malphite, je to náhoda? Nebo tady má flashbacky na mistrovství republiky 1642. Kale, nice, dobrá práce, mám účko. Ruler. BOOM! Beru, s dovolením kradu. Oh, fuck, pomoc. Nice! Penta, počkej, ne, on jde po mně, ajzo, ne! Dejte mi kill! Dejte mi, ne, já jsem debil. Okay, jsme ready, jo, Power Rangers. Okay. Je jasný. Okay, jdu. Jo, já trefuji jenom jedno. To nebylo moc dobrý.
Nevadí, nevadí, tady Naka to má. Pomoc! To nebylo dobré. Pomoc! Jejda. Nevím, jsem nějaký ožratý asi. Bude, tam hraješ s Ramusem, vole. Normál. Nezabij se o něj, prosím tě. Počkej, co? Oh, what? Aha, dobrý. Dobře, ruler. Nemá flit. Ajej. Já pro něj musel, vole, já pro něj musel prostě. Se mi to líbí, nebo ne. Oh! Snipnul přes zeď, vole. Úplně jak brutálně. Je reset, reset? Twitch, Twitch, oh, oh, bomba! A tenhle Twitch si tě, vole, nabítl. Nešlo. Nice, good job. Pobotnička. Berem věž, berem věž. Jdeme Akele možná. Štěpánka je našla, pozor Twitch. Já dostávám přes Čuňu. To si mi teď zase napíše David Šunka. Paralení, paralení. Kajtujem. Kajtuj, kajtuj, vykrucaj, vykrucaj, nice, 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 ten by měl být, ten by měl být, nice, nice, nice. Randall. No, aby se mě nezabil. Já mu nic nedělám, to je neuvěřitelný. Good job, good job, good job, nice, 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 pěkně, pěkně. Námůčko, jeďka. Teď nás tady zkusí někde přepadnout, to já poznám. Vedle. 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 Většinou flash. Oh. Oj, oj, oj. Ramus. Já ho tam viděl, no. Twitch, Twitch, Twitch. Já mi zaberu Vašku Pero. Aho. Vašku Pero. A za Vaška. Dobře. Oh, ty vole. No jo. No jo. No jo. Dá se to furt zarupávat, to žile? Já jsem Gornagal. Herdy na Gornagal. To vím, že to jsi byl ještě v plínkách, když hráli, ne? To jsem byl. A potom četl v knize. Ježiš, kam jdeš, vole? Už nemá tu benchy, dobrý to je. Dobrá práce. OK. Nebejt mi fight. Vyť! Uhuhuhu! Herdin Gornagal! Nice, good job, good job! Herdin Gornagal! Deltaun. Sneček žije furt. Já flash. Počkej, mu tam pošlu kolečko. Kam jdeš, vole? Do base. Parka, Fontana. Bo já nemám moc životu. Ak si ho zabijí, já to jdu zatím tady ukončit. Okay. Speedrun. Aspoň Vašíku můžu jít brzo spát. Počkej, ale mi to ještě nefinishnem asi. Jsi tam roztekl. Mě tady zabíjí Akali. Jsem roztekl v enemy base. OK, žiju. Jej, to lžeš? Aaaa, škoda. Aha, tak proč hraju AP? Já nevím. Někdo nevysvětlili. Ty vole, ona mě flashne. Psychosociál jeden. OK. A pěkný, pěkný, pěkný. Čistka. Já tady držím backlice. Čistka, čistka. No jo, to už je paráda, to už je paráda tohle. Ne. To byl sympatický pokus. Ale jo, ale pěkný, GG's, GG's. A je to tu. GG. To je to divný, jak je to rychlý. Jo, je to divný, no. Dávej damage. One. No. Easy. To měl bych taky ta raketa do toho Nexusu. No, tady máš Akali, přímo před sebou. To radši vynišel. Nejvíc damage, easy. Tak asi dobrý, no. Mně to ani nedalo žádnou cenu, nic prostě. Taky ne, ale dostali jsme, ale neukázalo to. Je to v tom, je to... Je to v tobě. Já jsem dostal dvě oči. Kynablice. Já jsem dostal Braumikonku, no tak si jen nasadím. Já Lise. Sona z Pentakillu. Největší radost, když na tenhle účet dostanu championy teda, který můžu rozložit.
to a freak show.